přehodíme do druhé pozice. Tenhle ten snímač je master a tenhle ten je slave. Jsem vám zapomněl říct, že to zkreslení, když používám kombinaci dvou snímačů, tak to zkreslení a dělání toho snímače basového a nebo výškového, prostě měnění snímačů, master zůstává pořád stejný. Ten vedlejší snímač, ten slave snímač, s ním dělám všechny ty věci, které s ním chci dělat, ale master snímač, dávám ho zleva, doprava, dávám ho do série, paralelně, dělám ho basovi, dělám ho výškovi, dělám ho se zkreslením. Master snímač se nikdy nemění. Vždycky se mění ten snímač, ten vedlejší. To znamená, když dám zapojení, že chci mít jenom jeden snímač a dám tady ten knoflík doprostřed, tak ty tóny nemůžu dělat jenom na jednom snímači. Vždycky ty tóny dělám, to budete mít stejný zvuk jako Stratocaster. Typický Stratocaster zvuk. Ty tóny, vždycky extra tóny, ty GF tóny, jsou dělány v kombinaci, když dávám dva snímače dohromady. To jsem vám zapomněl vysvětlit a je to velmi důležité, aby si někdo potom neskoušel, proč ty speciální tóny jsou jenom v určitých polohách. Protože jsem chtěl aj získat pořád ty staré zvuky ze Stratocastera a přidat k ním, tak jsem si vybral, že jenom vždycky ten slave snímač si s ním dělám, co chci. Takže teď jsme byli na pozici neck snímač byl master, bridge pickup byl slave. Mám dojem, že jsem vám to všechno ukázal. Jedu do pozice číslo 3 teď. Pozice číslo 3 je master, je middle snímač a tenhle ten snímač je slave. To znamená, že já si tenhle ten snímač můžu dělat hloubkovi, výškovi, anebo zkreslený. Normální zvuk. A teď budeme mít zvuk. Teď mám normální zvuk, že jsem nedal potenciometr, ale změním ho. Jsem měl špatně knoflíky nastavené. Teď ho máme basový. Vypnul jsem GF tóny tímhletím knoflíkem, sněl jsem do prostřed a máme typický zvuk Stratocaster snímače single u hmatníku. Já s ním přejedu do pozice GF a bude basový a ten bude středový. Vám to ukážu aj, že jsou oba dva stejné teď. You don't care, so I won't cry. You'll be sorry when I'm dead. And all this guilt will be on your head. I guess you call it suicide. But I'm too full, just wanna cry. Přepnu vypínač a udělám tady ten snímač zkreslený, ale ten nebude zkreslený, ten bude pořád čistý zvuk. Pustím hudbu. Takže to máme třetí pozici. V třetí pozici tenhle ten snímač je hlavní, tenhle ten je vedlejší a my s tím vedlejším si děláme, co chceme. Master, slave. Můžeme ho dát paralelně, můžeme ho dát single, prostřední, můžeme ho dát do série. Jdeme na pozici, kdy je master střed a bridge je
slave. Tady v této pozici, protože už máme dva snímače zapojené, jsem vám zapomněl ukázat, jak se přepíná in polarity a out of polarity. Takže teď vám ukážu přepínání in polarity a out of polarity. Ale na to budeme muset mít dva reproduktory, aby jsme to slyšeli. Takže tenhle ten je master, tenhle ten je slave. Slave můžeme udělat basový, výškový, zkreslený. Tak jsem udělal takovou nezvyklou kombinaci, že bridge pickup je basový a středový pickup je výškový. Jsou různé kombinace zvuku, jak jsem řekl, je jich asi přes 100. Mám dojem 140, 150 plus ladění, mezi tím to nejsou vypínače, samozřejmě jsou to potenciometry, takže máme unlimited možnosti zvuku. Jsem přepínal tu polarity, ale moc jsme to teď neslyšeli, protože ty reproduktory hrajou dost nahlas. A vlastně oba signály jsou levý pravý signál, ale jsou přibližně stejné, kdežto když budete mít struny natažené, tak snímač u kobylky je mnohem blíže. Ke kobylce jsou už jenom ty struny, dělají rozlišné zvuky na těch snímačích. Takže teď použijeme poslední pozici. V téhleté pozici, když knoflík je uprostřed, tohle to je master snímač a tenhle ten je secondary snímač, slave snímač, protože jsem v této pozici, tak mi funguje jenom bridge, dám do této pozice, otočil jsem, uzavřel jsem ten knoflík, jsou v sérii. Otevřu knoflík paralelně, oba dva. Tam knoflík doprostřed, jen master. V této pozici budeme měnit charakteristiku tady toho snímače. Tenhle ten snímač bude mít stejný tón, akorát, že můžeme změnit in polarity anebo out of polarity. Ve fázi anebo v protifázi. Tohle to je správné české slovo. Snímač ve fázi s jinou cívkou anebo snímač v protifázi. Takhle. Ve fázi anebo v protifázi. Takže pustíme to. A já vám čistým zvukem první ukážu, co se bude dít, když budeme dávat z fáze do protifáze. Dobře, máme oba dva v sérii teď. Teď máme snímač ve fázi. Můžete se dívat na osciloskop. Stahuju. Dávám do protifáze. Kytariste, tady tenhle ten knoflík u Stratocastera je hlasitost, já mám hlasitost tady,
ale my na ně můžeme dělat tu swell a můžeme si přidávat hlasitost ve fázi, anebo si můžeme přidávat hlasitost v protifázi. Je to velmi, velmi zajímavé a jenom otázka zvyku, než si na to kytaristé zvyknou. Protože když přidáváte v protifázi tu swell s tím malíčkem, tak vlastně neděláte jenom hlasitost, změníte hlasitost a přidáváte do hlasitosti a i jenom harmonické kmitočty, mnohem vyšší kmitočty. Když dáváte ve fázi, tak neměníte harmonické kmitočty, tak jenom přidáváte hlasitost. Takže teď tady v tomhle tom necháme ho ve fázi, zkusíme jak ty snímače fungují s naším GF tonem. Udělal jsem snímač basový. Teďka jsem ho udělal basovým. A tenhle ten snímač by měl být výškový. Basový. Stáhnul jsem jenom na single. To znamená, že jenom teď snímač. Tento jeden. Paralelní. Oba dva snímače stejný zvuk. Basový, výškový, zkreslený. Protože tohle ten je primary snímač, master snímač, zvuk se nemění na něm. Zkreslený, basový, výškový.
Tak doufám, že jsem vás trošku něco naučil, že neexistuje jenom typicky Stratocaster zvuk, ale tady na tom GFRPE 6336 with OD and GRB můžeme vlastně vytvořit zvuky jak na Gibson kytaře, protože tenhle ten prostřední snímač na Stratocasteru má magnety v opačné polaritě než tyhle ty dva snímače. A mnohokrát si říkáte, je, jak to, že mi hučí, když já mám jenom jeden snímač, jenom snímač u hmatníku nebo snímač u kobylky. Proč mi to hučí? A když zapojím kombinaci dvou snímačů, tak mi to nehučí. Protože vlastně jste zapojili kombinaci humbucker pickup v paralelní sestavě na normálním Stratocasteru. Proto nehučí. My ale máme možnost tady ho nedávat paralelně, dávat zapojení těchto dvou snímačů jako humbucker a i sériově. A v té sérii je to velmi zvuk blízko nebo totožný zvuk jako Gibson. A kromě toho, že máme ještě navíc extra tady tónové možnosti, tak my si tu můžeme udělat zvuk od kytary Rickenbacker přes staré kytary, přes nové kytary. Dá se říct, že když si najdete pozice přepínáčů a pozice potenciometru, tak si naladíte zvuk, jakýkoliv chcete. Takže mějte se a jak už jsem řekl, tady tenhle ten pickguard bude nainstalovaný v kytaře u Alše Weigra v Ostravě. Mám dojem, že se to jmenuje Kytarium Weiger v přívoze u Mlýna. Takže koncem tohoto měsíce můžete si mu zavolat, kdy to tam bude mít a kdy to bude nainstalované. Jste všichni vítáni si na to přijít zahrát. Tak čau, ahoj, mějte se.